dovolte mě, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítala na letošním rozloučení s absolventy na Základní škole Oslovická ve Velkém Meziříčí. Učitele, třídním učitelem 9. A je pan Jiří Bližňák. A třídní učitelkou v 9. B je paní učitelka Jitka Náhlíková. Vítám tady také zástupce zřizovatele. Bohužel pan starosta i pan místostarosta se z dnešní akce omluvili, ale vítám tady mezi námi vedoucího odboru školství a kultury, pana inženýra Stupku. Vždyť jsme měli co nejméně. Přála bych vám také pevné zdraví. Přála bych vám, abyste svým rodičům, které ještě budete dlouho potřebovat, dělali v budoucnosti jenom radost. To je všechno a předávám slovo už vám. Dovolte, abych i já vám upřál hezký den, když značně deštivý, a současně bych vám chtěl pár slovy představit svou třídu 9. A dneska jenom 13, dvě žákyně, jejich spolužačky jsou už na dovolené a díky vynikající paní učitelce Urbánkové, která byla tak dobrá, že nám odešlo 6 nebo 7, ale 7 dětí na gymnázium, tak nám zbylo potom 15 žáků. Jak vidíte, 6 jenom dívek, 9 chlapců. Začínali jsme všelijak a končíme výborně, máme 5 vyznamenání, tak jsem moc ráda a úplně všichni se dostali na nějakou školu. Učiteli za vzpomínání nad krásnými zážitky, strávené na ty naši oranžové školy. Když jsme sem před 9 lety přišli, byli jsme každý jiný. Někdo chtěl být zpěvák, jiný za sportovec a někdo třeba superhrdina. Za ten dlouhý čas mi přijde, že máme každý stejnou prioritu. Udělat dobrou školu, najít si slušnou práci a vydělávat spousty peněz. Proč? Protože to každý den slyšíme ve škole, doma, prostě všude. A tak se někdy ptám, proč to tak je. Protože peníze znamenají svobodu, a tak nedostatek peněz může znamenat otroctví a nikdo nechce mít děti otroky v dnešní době, že? Tam je můžu dát,
do první třídy. Když jsem pak společně s ostatními prvňáčky 1. září 2004 nastoupil do první třídy, těšil se na má první razítka a na mou první jedničku. Snad nejkrásnějším dnem v první třídě byl den, kdy jsme dostali své první vysvědčení, většinou velkou jedničku. Jenže roky plynuly a vedle jedniček se na vysvědčeních objevovaly i dvojky, trojky a tak dále. Společně s báječným kolektivem jsme rostli, stávali se chytřejšími a jezdili na výlety. Jak leta plynula, končil první stupeň a začínal druhý. Přibývaly nové předměty a noví spolužáci a také nová třídní učitelka, paní Jitka Náhlíková. Od 6. třídy jsme se museli začít víc učit, ale některým se moc nechtělo. Nechtěli jsme se ani rozkoukat, a už tu byla 9. třída. Ten kozla měl, velice si s ním rozuměl, měl ho moc rád, opravdu moc, hladil mu fous, na dobrou noc, jednoho dne, se kozel splet, rudé tričko, pánovi snět, když to pán vřel, zařval je, svázal kozla, na koleje, zapískal vlak, kozel se lek, to je má smrt, nečel mek. Absolventi, teď mě dobře poslouchejte, protože dnešním dnem a rozdáním vysvědčení vám končí školní docházka na naší škole a na zbývající 3 dny vám udělují ředitelské volno a do školy už chodit nemusíte. Vážení přítomní, děkuji vám za účast a přeji pěkné odpoledne.